mám vyvědělat, tu mám pro vás toho, já jsem si objednal telefon za 3000 korun dolarů z Kazachstánu a měl přijít před 2 týdny a ještě tu není, tak mami to, já potřebuju pomoc, tak ne, hlavně nekřiž mami to, on to prej řekl, že přijde, já jim volám a oni to tam nezvedají. Do prce, já jsem ještě nic neřekl, nech mě. Cipni, yes, ty vole, co to je, co je to červený, cipni, ne, voda, já to přežiju. Cheesecake, shisake, chese, kde seš, okej, dobré, mám po něm, já to zkusím, pojď sem. Tak jsi debil! Rychle do vody, tady se vezmeme kyblík vody pro jistotu. Ne, proč jsem ne? Kámo, mi neříkej, že tohleto stvoření půjde celou dobu po mně. Střípni. Yes! Au, ne. Kde to se stalo? Proč se to seklo? Ne, já chcípnu. Ne, já nesmím. Kámo, já nemám jabka, nemám nic, to je špatný. Ani nemám bloky. Já jsem dead. Já jsem totální píču! Jo. Hello there. Co to je? What the fuck? Ne, jděte pryč. Kámo, kde to jsme? Já vím, že jsme na začátku. Já se potřebuji nějak zjistit, jak se dostanu zpátky. To myslíš vážně. To teď jako fakt myslíš vážně. Já už vím proč. Tak proto jsem neměl to štěstí a hned jsem umřel. Aha! Vrátili jsme se do budoucnosti, jsme tady, máme zpátky své věci, teď jenom doufám, že tady nepotkáme toho motýla, protože to je něco, co asi úplně jako člověk nechce. Jakoby až teď si uvědomuju, kolik máme prostě zbytečných věcí, jakože fakt hodně. Co je tohle? Počkej, jak Given bude, vždyť jsem nic, co? Co jsem to slyšel? Krcan! Ahoj! Pojď sem! Yes! Hoho, co to máme? Klid, já chci jenom svoje věci. Kde je zase ten ingot? Já si prostě myslím, že ten ingot nejde sehnat. Kámo. Brd. Drž hubu. OK, pár... Zase ty! Co po mně chceš? Drž hubu. Řekni, a jsi špasti, co? Ty jsi škyklop. Já už se vás nebojím. Nemám proč se vás bát. Málem se porazil motýla, vás taky dá. Vyhodíme tyhle ty zbytečnosti, i když třeba zbytečný nejsou, a bez tak mě teďka proklínáte za těma monitorama, že proč to vyhazuju. Pro mě je to zbytečnost, protože nevím, co to je. Holy shit. OK. Tak tohle je velkolepý. Jak moc dobrý nápad je tam jít? Respektive takhle, já nemám ani s čím tam jít. Tohle bychom si teoreticky něco mohli udělat. Asi jenom takhle. Myslím si čistě hypoteticky, že to asi bez tak z toho nic udělat nepůjde, ale důležitý je to zkusit. Takže. Já jsem geniální. OK, máme motherfucking top crew. Co to bylo? Hele, já jsem vám slíbil, že budeme těžit, takže jdeme dolů. Kámo, to je strašně obrovský. Ono je to brutálně obrovský. Kámo, co je tohle ten, co to je? Jestli z toho jde udělat něco, chci to hned. Tohle nechci. Já si nechal dřevo nahoře, mám jenom dvě. To... Ne, to po mně nechceš. No dobře, to je fuk. Já upřímně ani nevím, co tohle všechno jako má znamenat. Holy shit. Ne. Slyšel jsem pavouka. Respawner. Kámo, diamanty? Ne. Já tady ne. Ne. Držte huby všichni u. Já tady nebudu. Mě se tady nelíbí. Ne, vždycky, když dostanu blindness, tak se mi začne zjevovat vzpomínky z té vesnice. O můj bože. Mám z toho už trošičku trauma. Wow. Já se bojím těžit. Ne, já se fakt bojím těžit. Já z toho prostě nemám nikdy dobrý, nemám prostě z toho nikdy dobrý pocit. Já jako, pro mě tyhle ty věci nejsou, ale vy mě furt nutíte tohle natáčet. Ale jako, ono je to skvělý, ale já se prostě toho bojím. Proto nechápu, jak třeba Clarissa může hrát Friday Nights and Freddy's, nebo jak se to jmenuje. Yes, tvůj. A já to prostě nedávám. Ale bylo tam hodně diamantů. A diamanty máme všichni rádi, hej. Jestli dostanu blindness nebo ne, je mi to jedno. Já si jdu pro ty diamanty. Holy shit, co to je tamhle dole? To je kůň? Ne, už ne. Ale hlavně opatrně, jo? Co? Furt po mně chceš. Já si prostě myslím, že si tohle nezasloužím. A já jediný, co chci, tak chci svoje diamanty. A že jich tam je. Proto si myslím, já si to můžu givnout. Koukejte. Já už jsem pochopil, jak se to dělá.
Držím CTRL a kliknu na ten předmět, tak to dostanu. Ale já bych to asi neměl dělat, že? Ups. Hlavně. Pomalu, ať se do ničeho nezamotáme. OK, jsme tady. Co to vůbec? Děkuji. Můžeš přestat, prosím, na 5 minut. Já mám pocit, že to... To nejsou diamanty? No je to v piči, jo. Tohle nejsou diamanty? Tak to si ze mě děláš prťouchla... Já ne. Já tady prostě nebudu. Když tady nejsou diamanty, tak tady nebudu ani já. Jdu pryč prostě. Trash. Je mi to jedno. Klidně mi dávej blindness. Já jdu pryč, odcházím. Klidně, koušej si to. Já tady prostě nebudu. Ona už je noc. Ne! Kámo, co to bylo? Co to je? Proč? Vyspíme se, protože to je důležité. A teď? Co je tamhle dole? Máme luk. To je slime? What the fuck? Ne, tohle, já tady prostě... Ne, cože? Dobre. Takže, jak se říká, když si vy nebudete všímat vos, vosy si nebudou všímat vás. Takže já tady jen tak projdu. Aaaa! Přestaň! Já tady nechci být. Nebo bloky. Mně se teda strašně líbilo, že spousta z vás si myslí, že já tohle hraju. Ne, já tohle v Minecraftu fakt nemám rád a fakt se toho bojím. Kámo, ten růžový strom? Potřebuju ho vidět nutně. Kámo, růžový stromy! Konečně se cítím trochu víc bezpečně, hej? No konečně, jsem skoro doma. Ne, takhle, já... Co to je? Počkej. O můj bože, já mám něco bez tak strašně něco cenného. Asi bychom tady být neměli. Počkej, co to je? What the fuck? Tady nic není, ok. Nevadí. Co se tady válí za sajraj? Fuj. Zatím dneska máme celkem pohodku díl. To cením, to jo, po dlouhý době. To jsme tady hodně dlouho neměli. Což jsem rád, kámo. Konečně. Vidím nějaký. Wow! Tak co pak to tu máme? Zdravím, pán rytíř. Roland Guard. Set home. To je můj nový domov. Prá! Takže počkej, tohle je teď můj domov. A kde já budu spát? Čau, Tory. Dobře, nebudem si story povídat. Takže já teď odteď jako tady bydlím s váma. Vážně? Já teďka můžu spát s váma. To je tak jednoduchý, jo. Nemusím nic plnit, jo, jako. Ne, takhle. Já se jenom tady podívám, co máte a jdu hned pryč, jo. Mě to tady nějak asi extra ani nezajímá. Wow. Jo, to už jsme viděli minule, nic moc. Dobře, já si myslím, že tady nic extra zajímavého není. Ale tamhle. Tamhle něco vidím. Bylo by cool, kdyby aspoň mohl plavat. Kámo, co to je? Myslím tohle. To mě nezajímá. Co je? Co chceš? Au! Já to nemůžu zabít! Vypadni! Z města! Aha! Počkej. Ty jdeš furt po mně? Děláš si ze mě prde? To si z... Takže, jsme zpátky tady. Ta stvůra tady někde běhá. Kámo, ne, stůj, ne, víš co, já klidně půjdu pryč, až si vezmu svoje věci, ale nejdřív mě zajímá. Co je pro Krista pána tohle? Kdo jste? Oh shit. Čau. Mějte se. Takže já se ubytuju tady hezky nahoře. Je mi všechno úplně ukradený. Vy si tam dělejte, co chcete. Já půjdu hezky tady a je mi to jedno. Já jsem tady v bezpečí. Ale jsem zapomněl na věci. Takže challenge. Já tam jen přijdu, poberu věci, utíkám pryč. Pokud teda tyhle ty nebudou proti. Kámo, já vím, že bych neměl, ale... Já vím, že bych to neměl dělat. Teleportem je to někam. Oh shit! Co je pro Krista pána tohle? Mě se ztratila ruka v Minecraft. To asi není dobrý, že? Esko, jenom si tady vezmu své věci. A půjdu si hezky po svým. Já tady vlastně jakože po vás... Co chceš? Nechceš jít po mně? Ne! Já dneska už neumírám. Umřel jsem dost. Krát. S. A utíkáme. Utíkej. Chci s váma mít absolutně nic společného, hoši. Jste mi sympatický. Ale já tady nebudu. Tenhle modpack už začíná prostě jít do tak špatných stavu, že už prostě nevím. A já vím, že tady toho musí být extrémně moc. Jako třeba...
Já už se tě ani nebojím. Ale může mi pro Krista někdo vysvětlit. Ty kachny zabili toho. OK, to je tady zevnitř. Oh, tady goblin! Čau šéfe! Zdravím, čau. My budeme asi kámoši, ne? Mohli by se být friendi, ne? Nevypadáš úplně mile, ale já nemám postel. Nemáš čistě teoreticky postel. Ty se ztratila ruka, nevím co. Holy shit, já jsem to celou dobu držel u sebe. Holy shit, počkej, jak jsem jim to mohl ukrást? OK, OK. Mám takový pocit, že tomu goblinovi jsem teďka asi dal důvod se odstěhovat. Na, už na. To je zase ten hrát? Ty káre, to mi nedělej. HOLY SHIT! AAAAAAAH!